Ještě jednou hezké odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítá vás Iveta Richteříková ze studia Lípa Praha, Svobodného rádia. Máme před sebou pořad Letem světem internetem. Mistra Jana Husa jsme oslavili v pořadu předcházejícím prostřednictvím a díky velikému vypravěči a zároveň znalci, ohromnému znalci historie, panu Zdeňku Málerovi. No a teď se podíváme zase na to, co se děje bezprostředně okolo nás, i když tento pořad jsem nucená předtočit, protože mám nějaké setkání s přáteli tentokrát. To není práce, takže o jeho odvysílání požádám Martina Dukáta, tak předtáčím s denním předstihem zhruba. A vybrala jsem jako první článek, který vyšel na webu Svobodného rádia. Je to článek od pana Martina Kollera, kterého též od nás velmi dobře znáte. A titulek toho článku zní Vláda velkého podrazu. Článek vyšel 3. července. A Martin Koller píše: Poslední článek se zabýval Babišovým vítězným únorem. Dnešní bychom mohli nazvat Filipův prohraný únor nebo vláda velkého podrazu. Tím je samozřejmě v nadsázce zmíněna především KSČM, bez jejíž pomoci by vláda Babiš-Hamáček s podporou Albrightové a Bakaly nevznikla. Filip se svojí partou vedoucích nomenklaturních kádrů určitě na podpoře komplotu Babiš-Hamáček neprodělají, na rozdíl od řadových členů strany a voličů. Klasičtí věřící komunisté by se asi divili, že takzvaná komunistická strana Čech a Moravy podporuje největšího oligarchu v zemi. Strana, která kdysi bojovala za sociální spravedlnost a jejíž členové umírali za český národ v boji proti nacismu. Ještě, že se toho nedožil Ransdorf. Vláda podporující likvidaci státu a národa, především v praxi ČSSD, germánskou kolonizaci a s ní potajmu sudeťáky, bez ohledu na Babišovy nedůvěryhodné řeči. Ani Brežněv nám nebral vlast a nevnucoval afroislámské multikulturní obohacení. Bohužel je zcela evidentní, že KSČM se stala pouze výrobní značkou a strana se plně zařadila mezi mnohé demokratické partaje, které bychom mohli označit zkratkou SDK, strana držitelů koryt neboli strana partajní nomenklatury pro sebe. Typickými příklady jsou ČSSD, TOP 09, STAN, KDU-ČSL, Piráti, ANO jako přehlídka přeběhlíků z jiných zavedených partají, dříve rovněž ODA, US a bohužel část ODS vedená v současnosti Fialou a Němcovou. US to byla Unie svobody, já jsem se nemohla vzpomenout, jak se jí jmenovali. Ono se to stále mění a už je to poměrně dlouho, co byly na pořadu dne. Pokračujeme. V podstatě mezi nimi není žádný rozdíl a všechny uvedené partaje či části partají mohou nést jednotné označení SDK. Rozdíl je pouze v tom, že TOP 09 se svojí politikou netají, zatímco ostatní si více či méně hrají na zastánce práv voličů. Největším pokrytcem je z tohoto hlediska Babiš, který připomíná samozvaného kněze Halíka, ale dost mu chybí na úrovni slovního projevu a charizmatu. A o charizmatu nemluvě. Reálně se jedná o zájmové skupiny, které si udělaly z politiky živnost za peníze spoluobčanů a bez ohledu na sliby, rétoriku a místy i lži podřizují vše svému zisku moci a peněz bez ohledu na širší členskou základnu, o voličích nemluvě.
Stačí se zeptat, co za nějakých 25 let udělali SDK pro svoje voliče. Dostali jsme se do pozice rozvrácené a rozkradené kolonie, především Německa, s polovičními platy a třetinovými důchody, legiemi parazitů a obyvatelstvem nasáklým amorálností a zbabělostí. To je hodně tvrdé, ale minimálně pro část společnosti to bohužel platí. Jdeme dál. Z hlediska české i evropské politiky můžeme v podstatě konstatovat, že jsou opakovaně záměrně vytvářeny krizové situace a poté se objeví spasitel vybraný nadnárodními zájmovými skupinami. Taková hra na zlého a hodného policajta ve velkém, kdy obětí jsou celé státy a národy. U nás je zlým policajtem Kalousek a tím vybraným dobrým spasitelem Babiš. Nicméně oba prosazují v konečném výsledku totéž, tedy cizí zájmy, vlastní profit, kde moc dělá peníze a peníze dělají moc, bez ohledu na voliče a občany. Díky hlouposti českých voličů, která po téměř 30 letech vývoje pomalu dosahuje evropského průměru, se vedením SDK stále daří. Politické programy jsou ubohé, ne-li stupidní, a naprostá část politických projevů je zaměřena na nadávání a napadání protivníků. Přitom divoké hádky před kamerami a nadávky na internetu jsou z velké části pouze komedie pro lidi před obrazovkami, které mají pouze vzbuzovat emoce a zakrýt fakt, že politici SDK na ně kašlou a potřebují je pouze jako užitečné hlupáky v tahanicích o podíl na kořisti. Využívají k tomu především služeb placených protinárodních médií, počínaje Českou televizí, která rozněcují primitivní vášně, za to pomalu žádné nehájí české zájmy českého občana a podporují hloupost a rozvrat ve společnosti. Jeden známý ze Slovenska mi s humornou nadsázkou navrhl, abych vyrazil na ulici a každému kolem jdoucímu poklepal hůlkou na hlavu. Většina bude podle něj znít dutě. Podle nadšené podpory mnoha obyvatel oligarchickému multimiliardářovi na tom něco bude. Je to kombinace práce politiků, médií a lenosti používat vlastní mozek. Jen bych doplnil, že druhé poklepání by mělo směřovat na zadní část kalhot a u většiny by znělo plně. Z tohoto hlediska je navíc šokující, že i některá jinak vlastenecká média, myšleno internetová, stupidně jásají nad novou protinárodní vládou a další z nich blokují články, které tuto vládu kritizují. Do boje se zapojují politické neziskovky a jejich tzv. Aktivisté na školách, kteří rovněž nepřínosně parazitují na práci druhých a představují si tak i svoji budoucnost. Důležité je, že jak SDK, tak média i neziskovky slouží zájmům eurokoncentráku řízeného z Bruselu, Berlína a Paříže a vytvořeného s cílem ničení Evropy a jejich národů jako konkurence zájmovými skupinami z USA. Důležité je z tohoto hlediska rovněž rozeštvávání Evropské unie a Ruska, aby se nespojili v jeden silný ekonomický blok, nezávislý na americké globální kontrole surovin a jejich transferu. To už části obyvatel Evropy dochází, ale ku podivu mnohým nedochází, že reprezentantem uvedených zájmových skupin, reprezentovaných u nás Aspen Institutem a pražskou Havlérkou, jsou jak Babiš, tak Albright Hamáček. Vzhledem k tomu, že jejich komplot podpořil i předseda SDK KSČM Filip, ať už z jakéhokoliv důvodu skrývaného před veřejností, můžeme mluvit o definitivním konci levice v českých zemích.
Bez ohledu na to, zda je pan Okamura někomu sympatický či nikoli, zůstává v parlamentu pouze jedna politická strana s dlouhodobě a jednoznačně vlasteneckým programem, a to SPD. Mimo ní zůstává obrana národa před eurokoncentrákem, islámskou invazí a nesvobodou na nevelkém počtu vlasteneckých politiků, kteří působí v SDK. Typickým příkladem je Václav Klaus mladší, v ČSSD Foldyna, v KSČM Skála. Desítky pidistraniček, mnohdy rozbíjených nátlakem a zastrašováním ze strany BIS zvenčí a jejími agenty, případně poskoky eurokoncentráku zevnitř, mají minimální šance cokoliv prosadit, pokud se nespojí v jedno politické těleso. Příkladem je Italská liga, která se postavila Bruselu, Berlínu a Paříži. V takovém případě by ovšem musela zmizet z vedení většina lídrů, kteří z nich svými názory dělají extremistické, místy i komické organizace, napadnutelné ze zákona a zároveň nejsou schopni potlačit svoje primitivní ego a arrogantní touhu pomoci a korytech, což je v podstatě myšlenkově řadík SDK. Takoví lidé nejsou schopni se dohodnout a vytvořit něco takového, jako je Italská liga, místy pravděpodobně záměrně. Vzorovou ukázku vidíme ve vedení tzv. Národní domobrany, ale nejen tam. Kdo má v současnosti náladu na sládka nebo Vítovou, která je pečená, vařená v Bruselu, nebo dokonce politiky z vlád vytvořených dříve SDK? Opravdu by mě zajímalo, jak se k vládě Babiš-Hamáček staví takový spolek BOS, tvořený bývalými vojáky z povolání, jestliže všichni kdysi přísahali věrnost této republice. Přitom jak Babiš, tak Hamáček jsou evidentní slouhové cizích zájmů. Filip je velký přítel jednoho z lídrů BOS, plukovníka v záloze či výslužbě Zbytka. Opravdu si pánové či soudruzi z BOS myslí, že komplot Babiš-Hamáček bude hájit národní zájmy pod prapory Albrightové, Bakaly, Pavla či Pocheho, možná i Soroše a jejich neziskovek? Chtějí nám snad tvrdit, že Babiš a Hamáček jsou vlastenci nehledě na takového metnara jako ministra obrany. Jak nám zdůvodní podraz, který na členské základně a voličích KSČM a celém národu spáchal Filip? Není nakonec BOS také jen připravovaná SDK, která má podporovat eurokoncentrák, afroislámskou invazi a válku v Evropě výměnou za koryta svých šéfů? Nebudou se soudruzi důstojníci nakonec klanět Pavlovi, Stropnickému, Šlechtové a Metnarovi jako velkým vlastencům? Hodlají se páni či soudruzi důstojníci vrhnout střemhlav svíkřiky za vlast a koryta mezi Babišovi půlky? Bohužel i mezi vojáky se najdou bezcharakterní křiváci a podvodníci, jak jsem se v praxi přesvědčil ve vedení BOS. Myslí si snad obhájci komplotu Babiš-Hamáček, že tito pánové jsou vlastenci a jde jim o zájem českého národa? Babiš se pokouší sehrávat s podporou médií komedii jako obránce národních zájmů. Bohužel to není charismatická osobnost, ale pouze úspěšný cizí zbohatlík a mazaný kupčík, podporovaný ze zahraničí. Proto před sebe nastrkuje pacholky na špinavou práci typu Stropnického, který předal polovinu naší armády Německu, nebo Metnara, který podepsal Marrákeš. Něco takového, že je vlastenec a bude hájit zájmy občanů nebo dokonce pracujících? Přitom pitomci vytvářející antibabišovskou propagandu nám ho popisují téměř jako komunistu. Ječí o ohrožení komunismem v době, kdy KSČM se stala i veřejně SDK, jen aby nemuseli projevit
se jako vlastenci ba bránit vlast a národ před eurokoncentrákem, který reprezentují jak Babiš, tak Hamáček. Jedna velká komedie velkého komplotu partají SDK. Obě strany jako komplot Babiš Hamáček s podporou Filipa, tak TOP 09 STAN, KDU ČSL, Piráti a část ODS nám nabízejí totéž eurokoncentrák, afroislámskou invazi, kolonizaci sudeťáky a válku. Jen se to snaží prodat v různém balení. Dokladem je rovněž vítězství Babiše na summitu o migraci, který ostudně podpořil zachování Merklové jako hlavní služky cizáckých zájmů v Evropě. Sice nebudou kvóty, ale migranti se budou vítat a vozit dál. Za to se bude platit africkým náčelníkům za to, že nebudou posílat svoje násilníky, kriminálníky a blázny nakažené islámem a všemožnými chorobami do Evropy. Jako každá jiná pomoc bude i tato v Africe rozkradena a migrace bude pokračovat. Evropané tedy budou platit výpalné kdekomu, jako kdysi římská říše, než se samým multikulturalismem rozpadla. Prozatím se úspěšně nacpaly miliardy do Turecka, což posílilo pozice Erdogana, kterému je Evropská unie s věčným žvaněním a lidskými právy pro smích. To vše plní cíl oslabení a rozvratu Evropy v době, kdy naše nevýkonné koloniální hospodářství cizáckých montoven, výroben dílů a zemědělské prvovýroby není schopno nás ani uživit a proto se každý rok vypůjčují desítky i stovky miliard v cizině, abychom se více zadlužili. Platy jsou stále na úrovni třetiny a důchody pětiny německých a situace se inflací zhoršuje. Plánují se rozsáhlé výdaje na zbrojení proti Rusku. Udivující je rovněž jednání prezidenta Zemana. Podporou Albrighta Hamáčka a jeho morálně rozvrácené ČSSD jako vzorové SDK, stejně jako akceptováním Metnara jako ministra, se i prezident Zeman stává nedůvěryhodnou osobou z hlediska vlasti a národa. Na jedné straně hlasitý odpor proti afroislámské invazi a válce proti Rusku a na druhé dlouhodobé akceptování Stropnického jako ministra obrany, který předal polovinu armády Německu, následně ministra zahraničí a jmenování Metnara ministrem obrany, který podepsal deklaraci v Marrakéši a údajně navrhl na summitu o migraci pokračování jednání o přesunech migrantů na naše území, oboje v zastoupení Babiše. Zeman je známý svým nesolidním jednáním vůči přátelům a spojencům. Zdaleka nejde jen o Martina Konvičku nebo dlouholetého spolupracovníka Šloufa, který mu pomohl do politiky zajišťováním financí, ale i z hlediska osobního života, což je známé podstatně méně. Ale o tom posledním někdy jindy. Možná právě proto pan prezident zavírá oči nad podrazy a komplotem vůči národu. Obávám se, že začíná jednat nesolidně i s občany a svými voliči, kteří rozhodně nechtěli vládu ČSSD. Žádný slušný, ctidbalý a vlastenecký politik by nenavrhl a nejmenoval do pozice ministra Metnara, který podepsal Marrákeš. Nicméně pro podporu komplotu Babiš Hamáček si Zeman, stejně jako Filip, zvolil nejvhodnější dobu, kdy většina občanů se starala o konec školního roku a dovolené, nikoli o politickou špínu. Je vidět, že je to protřelý politik, bohužel se praktickými činy začíná přibližovat svému volebnímu protivníku Drahošovi. A člověka, zvláště politika, bychom měli hodnotit nikoli podle keců, ale podle činů. Z tohoto hlediska lze hodnotit rovněž komedii kolem novopečené ministryně Malé, Rozené Veličkové. Není příbuznou slavné partizánky Tamary Veličko?
a jejího vzdělání, jako bychom neměli všemožných polovzdělanců a horších v politice plno. Stačí si připomenout diplomovou práci Bendy, studia Grosse nebo genialitu reprezentanta pražské havlérky a neziskové Krumla, který absolvoval vysokou školu bez maturity a nikomu to porušení zákona nevadilo. To vše má jen zakrývat špinavost komplotu a odvádět pozornost od Metnara a protinárodní politiky komplotu Babiš-Hamáček. Ilustrativní je z tohoto hlediska fakt, že proti jmenování Metnara neprotestovali ani politici takzvaně protibabišovských SDK, to znamená TOP 09, STAN, KDU, ČSL a Piráti. Ještě jednou si připomeneme, že to SDK vlastně znamená, je to zkratka pana Kollera a znamená to strana držitelů koryt. Z hlediska komplotu si musíme připomenout historii sociální demokracie či evropských sociálních demokracií. Vedení českých socialistů spolu s německými podpořilo rakouskou monarchii v době vyhlášení první světové války a zahájení tažení zaměřenému na kolonizaci Srbska a genocidu Srbů. Ještě v létě 1918 se čeští socani vyjadřovali pro zachování Rakouska-Uherska. Po vzniku republiky podporovali nároky tzv. Sudeckých a dalších Němců na odtržení území. Zároveň se snažili rozvracet nový stát a vyvolat revoluci. V meziválečném období však podporovali pravicové vlády proti vlastním voličům, což vedlo k odtržení části vedení a voličů a vzniku KSČ. V roce 1948 se dobrovolně spojili s KSČ, čímž umožnili legální vznik komunistické vlády. Po roce 1989 podporovali především KDU-ČSL a bránili se spolupráci s KSČM, čímž zlikvidovali možnost jednotné levice bojující za zájmy pracující většiny občanů. Zároveň dlouhodobě posilovali a posilují svoje kontakty na německou sociální demokracii, která je jednak oporou německé koloniální politiky vůči slovanským zemím a spolupracuje z tohoto hlediska se sudeťáky a zároveň podporuje multikulturalismus a afroislámskou invazi. Ve stejném období posilovali svoje postavení ve vedení bruselského protinárodního eurokoncentráku vedeného euromarxisty zaměřenými na ničení bílých a křesťanských Evropanů a zároveň zmařili volbu vlastního předsedy Miloše Zemana prezidentem. V současnosti jsou vzorovou SDK a v souladu s politikou svého vůdce Hamáčka, člena Aspen institutu, ovládaného Albrightovou a Bakalou, podlézají eurokoncentráku a podporují největšího oligarchu. ČSSD není levicová ani vlastenecká strana a komplot Babiš-Hamáček je jednoznačně protinárodní bez ohledu na mediální komedie na jeho podporu. Ve volbách socialisté propadli, ale vedení ČSSD je natolik propojeno s eurokoncentrákem a nadnárodními zájmovými skupinami, že Babiš i Zeman plivli do obličeje voličům a posvětili protinárodní komplot. Tím nás stále více zatahují do podřízenosti eurokoncentráku, jeho afroislámské invazi, kolonizaci a válce v Evropě. Zároveň se budou snažit nás zatáhnout do eurozóny, protože ta se zmítá v rostoucích problémech. Mnozí pravděpodobně přehlédli snížení ratingu Deutsche Bank, jenže to je doklad počátku hospodářské krize Německa, což je zároveň start krize celého eurokoncentráku. Francie je v krizi už dávno. Německo nemá peníze, protože se stalo vzorem ekonomiky řízené ideologicky, nikoli odborně, jako celý eurokoncentrák a nestačí ani ožebračování kolonií ve střední a východní Evropě.
Aby se snížily dopady krize, bude se eurokoncentrák, především Německo a Francie, snažit o maximální provázanost se slovanskými zeměmi a Maďarskem, aby východní kolonie nesly část dopadu ekonomické krize zaviněné ideologiemi euromarxistů. Musíme se zeptat, proč nevznikla logicky a na základě výsledků voleb vláda Babiš-Okamura-Filip? Kombinace financí, vlastenectví a sociálního přístupu? Proč Filip obětoval vlastní stranu, podrazil vlastní voliče i národ? Odpověď je logická. Všichni politici SDK mají strach z vlastních národů a proto podporují bezohledně a bezostyšně v rozporu se zájmy členské základny a voličů vládu eurokoncentráku, která jim zajišťuje zisky a ochranu. Všichni na sebe něco vědí z minulosti svých rodin nebo současnosti a jsou vydíratelní. Nejsou mezi nimi žádné osobnosti, jen slouhové, což platí pro celý eurokoncentrák. Vlastenectví, na němž byla postavena v říjnu 1918 Československá republika, je jim zcela cizí. Co kdy udělali Babiš a Hamáček pozitivního pro tuto zemi? Hamáček svoje nadšení eurokoncentrákem ani nezastírá. Babiš s velkou reklamou odstranil konkurenty v boji o kořist a tupá propaganda jeho protivníků mu ještě zajišťuje podporu s tím, že je komunista, asi stejný jako Albrightová, Bakala či Soros. Dokázal pouze svoji komedii pro voliče lépe mediálně prodat a používá na kydání špíny cizí ruce bez skrupulózních pacholků, ale jinak se z výsledného hlediska chtivosti moci, peněz a podlézání cizím zájmům jeho praktická politika od antibabišovských SDK v ničem neliší. Jako výsledek jeho všemožných slibů můžeme čekat prosazování zájmu eurokoncentráku, chudnutí, růst byrokracie a nesvobody, růst počtu parazitů v politických neziskovkách, inkluzi, afroislámskou invazi, kterou za něj podepíše nějaký Metnar, další kolonizaci, kterou posvětí tým Hamáček, Poche, Bakala, v níž se schovávají a schovají i zájmy sudeťáků podporovaných z Bruselu a Berlína, zavedení ideologické měny euro, vyhazování peněz na nákupy zbraní a válku. Proto mohl vzniknout komplot Babiš-Hamáček s podporou Filipa a Zemana jako výsměch české historii, voličům, zájmům vlasti a národa. K stému výročí republiky jsme od našich politiků dostali protinárodní vládu jako doklad pohrdání voliči, podrazu a posílení protektorátu a koloniálního postavení v eurokoncentráku. Počátek doby temna. Tak vážení přátelé, to je konec článku pana Martina Kollera a je to velmi realistické, bohužel zřejmě ve velké většině tvrzení pravdivé. Osobně ještě stále bych ráda věřila tomu, že pan prezident Zeman pro nás jako pro občany přece jenom něco udělá, neboť i on je tak jako každý v politice svázán tím, s kým musí jednat, ale pravdou je, že ta vláda tak, jak teď vznikla, tak asi bez jeho přispění by to nebylo ani zdaleka tak jednoduché. Takže osobně také nevím v současné chvíli, jak se k tomu postavit a pakliže by to bylo tak, jak píše pan Koller, tak by to bylo velmi smutné, ale hlavně by to pro nás znamenalo obrovské nebezpečí. Prakticky tak, jak to pan Koller naznačil, znamenalo by to, že je v podstatě jedno, kdo byl zvolen prezidentem naší republiky, jestli pan Zeman nebo pan
Drahoš, i když tedy u pana Drahoše by to bylo ještě asi o něco horší. Zase by to na druhou stranu třeba bylo průhlednější. Je to skutečně těžká situace v této chvíli z mé strany. Jak jsem říkala, stále ještě chci věřit, že pan prezident je lišák a udělal to z nějakého důvodu, umožnil těmto šarádám, aby se uskutečnili a že ve skutečnosti stojí za námi, za občany, protože takováto vlastizrada, to mi k němu nesedí. A doufám, že v této své úvaze se nebudu mýlit, nebo že alespoň zrnko pravdy na ní bude, protože jinak jsme v tuto chvíli svými politickými reprezentacemi nebo svou politickou reprezentací úplně opuštění. Podobně jako v roce 1939. Je tam sice Tomio Okamura, což je nesmírně důležité, protože mnoho lidí díky němu se dozvídá o problémech, které jinak jsou tutlány a v mainstreamových médiích se vůbec neobjevují, ale na druhou stranu se zdá, prostě to k tomu všechno směřuje, de facto už to tam je, že Tomio je odstaven v tuto chvíli a bude moci hřímat, bude moci bojovat, samozřejmě už to je důležité na půdě parlamentu, bude moci přesvědčovat lidi a bude moci činit návrhy, ale v tuto chvíli asi do nějakých změn pozitivních zasáhnout nemůže, respektive nemůže ty změny iniciovat, protože tam nemá vůbec nikoho za sebou a bohužel pouze 10% voličů, kteří přišli k volbám, mu dalo své hlasy, nebo 10,6, nebo jak to bylo přesně. Ale chci být optimistkou v tomto, protože jinak ta situace by byla opravdu téměř nesnesitelná. My si teď dáme jednu písničku. Teď si přečteme článek z hlavních zpráv USA Today. Vítězem světového šampionátu je Vladimír Putin. Bez ohledu na to, jak se skončí mistrovství světa ve fotbale, vítězem bude Vladimír Putin, píše portál USA Today. Navzdory tomu, že se Západ snaží svou propagandou očerňovat Rusko, celý svět se dívá na tento skvělý šampionát, kde se řítí nebo hroutí všechny možné stereotypy. Rusko je skvělá země a Vladimír Putin jako prezident nabírá na vlivu. V době, kdy mezinárodní sankce udeřily na Rusko, se Putin zaměřil na světový pohár jako na příležitost k reparaci. Lidé pochopí, co je Rusko, když sem přijdou, řekl před 2 týdny. Mnozí se dívají na Rusko pohledem minulých stereotypů. Oslavy fotbalu ukázaly Rusko jako turistickou destinaci a ti, kteří ji navštívili, našli slunečné počasí, majestátnost Moskvy a o mnoho vyšší úroveň otevřenosti, než se očekávalo. Bylo to bezpečné a převážně bez incidentů a vysoká úroveň fotbalu přispěla k názoru, že se jedná o jeden z nejlepších světových pohárů v poslední době, informoval portál První zprávy. Kromě toho celosvětový dosah světového poháru umožnil Putinovi setkat se s prezidenty a předsedy vlád a dokonce se pokoušel najít dohodu mezi Izraelem a Palestínou. Nyní po vítězství Ruska nad Španělskem zachvátila celou zemi euforie. Všude, kam se podíváte v Moskvě a dál, jsou repliky dresů národního týmu. Zpěvy Rasia, jako Rasia, znějí nejen na stadionech, ale i v parcích, v metru a supermarketech. Do Ruska přišly stovky tisíc fanoušků z celého světa. V
fanoušci z Peru, Mexika, Kolumbie, Anglie, Panamy, Japonska, Egypta i Maroka byli mezi těmi, kteří fandili Rusům. Ruský tým má hrdiny, ale velkým vítězem tohoto všeho je Putin. Jeho politika se nezměnila. Ve skutečnosti přinutil lidi, aby přestali mluvit o politice. Světový pohár je jeho největším politickým vítězstvím, zdůrazňuje autor článku v USA Today. Protiruskou propagandu kritizují už i angličtí fanoušci, kteří byli doma mainstreamem léta ohlupovaní. Jeden z fanoušků napsal: vrátil jsem se, jsem naživu po 2 týdnech v Rusku. Nepřepadli mě krvelační lupiči, nesnědl mě medvěd, nebyl jsem otrávený a nezabili mě. Britská média by se měla hanbit, by se měla stydět za propagandu proti Rusům. Úplně pohodová země, řekl ten fanoušek. Autorem článku je Samuel Gdovin. A to zní samozřejmě moc hezky a Rusům to přejeme a panu prezidentovi Vladimírovi Putinovi také, jenom zase tam hlodá takový malý červíček, kdo jste poslouchali otázky a odpovědi Valerie Viktoroviče Pjakina z 18.6., tak tam hovořili o kultu osobnosti a on tam vysvětloval, jak právě nepřátelé té, které osobnosti záměrně vytvářejí její kult, aby potom ten domnělý kult osobnosti nebo kult osobnosti, který záměrně vytvořili, mohli proti tomu člověku použít. Tak to bylo například se Stalinem, takže to je jenom takový malý červíček, který tam hlodá, protože samozřejmě nepřátelé nespí a hledají neustále nějaké skuliny, aby mohli proniknout a aby mohli prezidenta Putina svrhnout a tím si vytvořit cestu k ožebračení Ruska. A ještě jeden článek, který je ve znamení velmi zajímavého postřehu. Článek o fotbalu v Rusku, který vyšel na serveru necenzurujeme.cz a má titulek O menšinové agresivitě v Rusku. Nejprve mi dovolte, abych projevil zhnusení nad samotnou hrou arabských a jihoamerických týmů. To, co ti pánové předváděli během základních skupin a pak v 8. finále, to je skutečně napováženou. Hra založená na věčném zdržování, válení se po hřišti, napadání protihráčů, a to nejen verbálním, honění rozhodčích se zaťatou pěstí, aby zkoumali předchozí herní okamžiky na videu, časté agresivní stoupání si před rozhodčí a křičení se spoustou sprostých nadávek do jejich obličejů, to je realita současného šampionátu. Přátelé, já nevím, jak to je, protože nejsem tak nějak velkou faninkou fotbalu, tomu jsem fandila v roce 1976, když jsme vyhráli mistrovství Evropy. Tehdy ta památná panenkova penalta, nezapomenutelná, a tým pod vedením trenéra Ješka, tak tehdy jsem fandila, ale od té doby už jsem toho moc nenafandila. Jenom občas, když náš fotbal se probere z období útlumu a udělá někde nějaký dobrý výsledek, tak se k němu zase vracím, ale jinak já jsem odjakživa fanda hokeje, takže nevím, jak to na tom šampionátu vypadá, ale nemám důvod nevěřit pisateli tohoto článku. Pokračujeme. Mistrem světa už se nyní stal Neymar. Nikdo jiný nedokázal uválet během mistrovství tolik sudů a kotrmelců jako právě tento Brazilec. Takže mistr světa ve filmování mu již nyní náleží naprosto oprávněně. Ten člověk si zřejmě vůbec neuvědomuje, že ho zabírá spousta kamer a že svým chováním likviduje tu nádhernou hru, která mu bohužel zajistila nejen luxusní živobytí, ale i slávu.
a rozhodčí stojí a tolerují mu to. Stejně jako tolerovali brutální hru Senegalců proti Polákům. Já vím, Poláci nebyli ve formě, ale to, co s nimi udělali rozhodčí právě v zápase se Senegalem, to by poznamenalo mnohem vyspělejší týmy. Proč píšu rozhodčí? Protože to oni dovolili Afričanům, aby Poláky štípali, rvali za dresy a dokopali je. Pokud byl u míče Lewandowski, byl na něho vyvíjen ze strany Afričanů za přihlížení rozhodčích naprosto neférový tlak, skoro pokaždé doprovázený neodpískaným faulem. Kdo zápas viděl, asi ví, že i první gól padl po ošklivém faulu na jednoho z útočníků Polska, který sudí nepískl. Senegalci k překvapení šokovaných Poláků pelášili s míčem k polské bráně, kde nastřelili jednoho z polských hráčů a od něho se míč odrazil do sítě. Ptám se tedy, k čemu je vlastně to video, když může rozhodčí takto zaříznout jeden z týmů? O hráčích Íránu snad jen v krátkosti. To, jak arrogantně a agresivně napadali rozhodčí během zápasu s Portugalskem, jsem ještě nikdy v životě neviděl. A rozhodčí namísto tahání karet dělal, že nic nevidí. Nejsem rozhodčí, takže nevím, ale kdyby mi v běžném životě přiběhl zblízka do obličeje někdo nadávat a šermoval u toho pěstí, zcela určitě bych nedělal, že se nic nestalo. Íránským hráčům tohle všechno procházelo. A procházelo jim i to, že se pokoušeli celý zápas filmovat fauly a tahat čas naprosto nesmyslným způsobem. Ale to nejhorší, co jsem kdy na mistrovství světa viděl, bylo chování kolumbijských hráčů během jejich zápasu s Anglií. Tolik zla, agresivity, útoků na soupeře a rozhodčí jsem ještě nikdy neviděl. To, co jim prošlo na tomto mistrovství světa, je naprosto nepochopitelné a soudný člověk to skutečně pochopit nedokáže. Ale já vám, milí čtenáři, něco povím. Oni to totiž vědí. Oni vědí, že k nim mají být rozhodčí schovývaví. Nemají je trestat za stejné prohřešky jako třeba hráče evropské. Jen stěží si lze představit, že by třeba ruský anebo švédský hráč bílé pleti útočil beztrestně na rozhodčí a se zaťatou pěstí na ně řval, jak zběsilý. Pamatujete na Němce, jak před 4 roky rozstříleli Brazilce během poločasu a pak druhý poločas vlastně už jenom odchodili? Tak tam já vidím počátek toho multikulty fotbalového projektu. Tam fotbal přestal být fotbalem. Přece těm chudákům nedáme u nich doma 10. A všichni nadšeně kývají hlavou a ví, že 10 tedy rozhodně ne. A víte, jak by to dopadlo, kdyby to bylo obráceně? Brazilci by jim jich foukli klidně 12 a ještě by se jim šklebili do obličeje. A stejně to dopadne i s tím, jak se vede tento šampionát. Arabové, Afričané i hráči z Jižní Ameriky dostali do rukou děsivou zbraň. Nestačí sice fotbalově, ale od toho jsou tady rozhodčí. A jen se bojím, že fotbal přestane být fotbalem. A jak můžeme vidět, tak na tohle je každé video krátké. To se děje v hlavách a tam video skutečně nevidí. Takže i kvůli této famózní hře je potřeba vrátit se zpět ke kořenům. Nechat vítězit talent, štěstí a fair play. Buď se necháme zlomit a překřičet a skončíme, anebo ukážeme celému světu, že když víme, že je něco špatně, pak se nenecháme přesvědčit, že je to dobře. A nebo, jak říká můj táta, a teď pardon, sprosté slovo bude následovat, ale bez toho se to říct nedá. Hovno není loupák a pokud mi nevěříš, tak ochutnej. PS, kdyby se na místo Neymara tak to projevil třeba hráč Islandu, zaručeně by skončil v psychiatrické léčebně.
Takže skvělý postřeh od autora a opět asi je vám jasné, z jakého důvodu se to děje. Je nám jasně předváděno, co s námi provedou, kde je naše místo a jaká je momentálně situace ve světě, jaká je vůle mocných a jak budou zacházet s normálními občany v Evropě. Týká se to hlavně Evropy, kam tyto kultury nyní přicházejí. Vážení přátelé, a to byl poslední příspěvek našeho dnešního Letem světem. Pořad byl malinko kratší, protože předcházející povídání o mistru Janu Husovi přesáhlo 1 hodinu, zejména díky tomu, že jsem nakonec pustila symfonickou báseň Bedřicha Smetany z cyklu Má vlast. A byl to Tábor, a protože je to nádherná symfonická báseň a hodí se k tomuto tématu, tak jsem neměla to srdce ji zkracovat. Já vám děkuji za pozornost, dáme si písničku, no a pak hned v 19 hodin se vám přihlásíme společně s Martinem Dukátem a tentokrát já už budu naživo a Martin samozřejmě taky a před námi je společný pořad a tím pořadem je Dynamit. Takže přátelé, těšíme se na vás, těšíme se hlavně na vaše telefonáty, máme možnost si společně popovídat prostřednictvím toho pořadu, tak se neostýchejte, připravte si svoje příspěvky a žhavte telefony.